Takže ahojte, já vás vítám u mého dalšího videa a je tady dneska Andy Miner, který vám teď bude komunikovat, něco má velmi důležitého, ale je tu s náma. A mám pro vás malé překvapení, že v příštím videu budeme mít mod, asi, a budeme natáčet z Pana prstena, tak to překvapení už je vlastně venku. Tak jo, jdeme pokračovat dál, takže máme tady Andy. No? Víš, co jsem našla? Já Co? jsem prostě hrál v přežití, ne? Jdu dál, potkám normálně vesničku z písku a vedle ní normálně pyramidu. Úplně štěstím. Jo, to je normální. Takže mám tady to a jdem na nějaké maso. Teď jsem se dozvěděl. Řekni mi to až potom, jo? Ne, neřeknu nikdy. Čau. Proč? Je to tajné. Jo, nějaký moc kriminálko a takže. Jo. Ne, jo. Ne, to je něco o Panu prstenu. Modu. No to je jedno, takže pokračujeme. Ne, já jsem říkal, že si nedám. Takže teď jsem někde v pralese a jdu na svůj tajný strom. A začíná se stmívat, ale já už radši jdu nahoru na můj velký strom. Jdu nahoru. Nebo ty si, jestli nechce moc, že může zmenšit a zvětšit. Nebo že můžu říkat popál. Takže tady máme... Tak jdu nahoru. A Lucko, to s tou pyramidou je úplně normální. Jo, jako... Nebo řekni, že jim začal moc správnýma pyramidama, pastěma pyramidou. Ne, díky, to ne, asi nechci. A nechci moc Star Wars, kde můžeš lítat po planetách? To je jedno. Tak, Já se... ne! Ale když jsem skončila tady, tak to nevadí. Takže bylo to dneska krátké video, mějte se a nashledanou.